Větší bezpečnost dětí. Právě to si slibuje vsetínská radnice a vedení základní školy Luch od investice do parkoviště na Staré cestě. Aktuálně tu probíhají už poslední dokončovací práce. Jsme vybudovali parkoviště pro 18 automobilů, z toho teda 13 kolmých, 5 podélných stání, a to zejména pro rodiče, kteří přiváží a dováží své děti do školy a případně vyzvedávají ze školy, aby měli kde zastavit, protože v době, kdy tady parkoviště nebylo, tak ta situace nebyla příliš bezpečná, přehledná a taky značně komplikovala dopravu. Původní záměr byl postavit parkoviště u hlavního vchodu školy z Jasenické. Ztroskotal ale na technickém a dispozičním řešení, které to neumožňovalo. Parkoviště na Staré cestě navíc obslouží i sousedící školku. Rozpočet byl 2,4 milionu korun bez daně, přičemž město zaplatí tady tuto stavbu z vlastních zdrojů. V jakém režimu budou ty parkovací místa? Protože ono bude asi důležité, aby ty parkovací místa byly k dispozici právě pro školu, pro to přivážení a odvážení dětí. Když by se tu nastavili lidi ze sídliště, tak by to byl asi problém. Tak určitě to dopravní značení, které bude vymezovat to použití a účel použití toho parkoviště, bude nachystáno tak, aby to vyhovovalo škole. Zatímco práce na parkovišti končí, ve škole v jednom z pavilonů probíhá ještě kompletní výměna elektroinstalace. Pavilon, který je nejzatíženější, to je pavilon druhého stupně. Je to kompletní výměna elektroinstalace, ať už silnoproud nebo slaboproud. A samozřejmě tím, že to je poněkud typická, nebo netypická stavba, ale typická pro období, kdy se to stavilo, je to železobetonový skelet, je to v podstatě panelové, takže máme tady problémy s průvlaky, s přechody přes zdi, takže se to muselo řešit fakt individuálně i v tom projektu. Oprava byla vysoutěžena za 2,6 milionů korun bez víceprací. Předání stavby je 17. srpna, pak je na nějaké dodělávky a samozřejmě je potřeba udělat úklid, nastěhovat, ale myslím si, že školní rok z tohoto pohledu by neměl být ohrožen, nebo zahájení školního roku.